Jaký to je, Vojtíšku, dobrý? Dobrý. Dobrý to je. Ty ti ho sociálka vezme, jo. To vodítko, že? Zjistil to vodítko. Tam nic nemáš, Vojto. Už nic neteče. To nevadí. Jak to mačka zezadu tu flašku, ještě by to potlačil. Jsem dospělej. Pije? Piješ? Ty tomu člověk rozuměl, co mluví. Dneska ráno přišel Dule a už mudroval. Tricu, zapal si jednu. Nech toho focení. Vrňo. To nefotil, to točíte. To byl přijel. Pojď to. Udělej mu čau. Udělej strejdovi čau. Čau. A pošleš mu pusu? Pošli mu pusu. Pošli mu pusu. Ty jo. Děda kouří. Vojta bych chtěl možná taky zkusit, že? No, tomu pivu, že? Tomu pivo, cigárku. Baba půjde na ryby a přijde sem a Vojta bude pít pivo a kouřit cigarety. Nech toho. To aby věděl, aby to bylo vědět, co proč to ten Vojta dělá. Čau. Tam nikdo není. Nevadí, řekni radši.